Seznamte se s Monami technikou, inovativním způsobem barvení vlasů, který nepotřebuje alobal ani folie. Ušetříte tak nejen čas a peníze, ale zároveň přispějete k ochraně životního prostředí. Monami technika vám přináší rychlé, efektivní a šetrné barvení, které si zamilují nejen profesionálové, ale i zákazníci. Vyzkoušejte budoucnost barvení vlasů už dnes.